Halo, halo, voláme zpátky na Kanáry, nazdárek, nazdárek. No Kanáry jsou tady, ale kde jste vy? No sakra, ani nám to nepřipomínejte, brďo. Jako ne, že by tady v Čechách bylo nějaký teďka šílený počasí, ale přece jenom těch 30 stupňů je trošku příjemnějších, no. Já mám pocit, že ty dva dny poslední teďko se tady tak ochladilo, že nás asi se máme jako připravit už na tu facku, která nás čeká doma. A je to tady teda pod mrakem už od včerejšího rána a vlastně není to moc ani na koupačku, takže podle mě už normálně máme fakt se vrátit. No jasně. No každopádně, dámy a pánové, jelikož dneska máme reakci na finále, tak jsme tady nemohli mít nikoho jinýho než naší Zorku Hejdovou, moderátorku Love Islandu. Pojďme si říct, že jako letošní finále, Zory, taky chceme znát tvůj názor, že letošní finále bylo teda extrémně vybombený, jako co se týče jako vizuálu a jak vypadala ta vila a strašně se nám to líbilo, jak jsi to vnímala ty, Zory. Bylo nejlepší. Nejlepší. Akorát, že já jsem to teď už říkala asi 5 lidem a všichni říkali, prosím tě, to říkáš každý rok. A to je pravda, že to říkám každý rok, ale letos fakt bylo nejlepší z těch všech, co jsem tady měla možnost zažít. Já jsem bohužel naživo nezažila vaše finále, ale z těch, co jsem měla možnost zažít, tak mně se nejvíc líbila vila. Brutálně nazdobená, nádherná, hezký, krásný, vkusný, úplně fakt se mi to líbilo. Strašně mě bavilo celkově, jak to finále bylo uchopený. Možná už jako předbíhám, jo, ale hrozně jsem byla nadšená z toho, jak to vlastně už ta epizoda začínala tím, že tohle je finále, protože to taky se nedělalo. Vždycky ta epizoda začínala vlastně klasicky, jako že srdíčka se probouzejí na vile, blablabla, a v půlce vlastně té epizody teprve začalo jakoby finále. Takže mi přišlo tohle skvělý, že konečně jakoby od první vteřiny víš, že se koukáš na to velkolepý finále, že vlastně i ten mood to mělo úplně jiný. Strašně mě líbily tam ty tanečky všechny, ať už jako srdíček, že jo, nebo ta naše choroška na závěr, to mě hrozně bavilo. A celkově vlastně prostě, já nevím, nějak to všechno zapadlo do sebe a přišlo mi to úplně geniální. Jo. Naprosto souhlasíme. A ono vlastně není nic špatného říct každý rok, že je to nejlepší, protože přesně tak ten Love Island vlastně jako i funguje, že s každým rokem je to prostě posunutí o další level a jako tohle finále nám přesně jsme to říkali tam, že vila byla nádherná a mně se přesně hrozně líbily ty finálové medailonky těch srdíček. To jsem úplně říkala, že něco takového nemáme, my to bylo krásný. A já ještě přesně, než jakoby začneme to probírat nějak do podrobna, tak jsem ti, Zory, chtěla, nebo určitě mluvím za oba, že ti chceme vzdát velký hold, protože to prostě ty jsi takovej profík a samozřejmě jsou do Love Islandu, ale tím, že u toho finále jsme tam všichni byli a viděli to naživo, tak ty jsi prostě neuvěřitelná. Fakt se všema jsme se o tom bavili, že prostě ty, jak to tam dáš na první dobrou, tak jak to ty lidi vidí v telce, tak to, dámy a pánové, je i v reálu prostě neskutečné. Přesně tak. Myslím, děkuji moc a odpovím tak, jak by odpověděla Jenny a spol. Ne, protože my vlastně, jak jsme tam, takhle, já myslím, že tohle to ocení hlavně všichni střihači, protože prostě jako to je vždycky, podle mě to finále je jako vlastně nejvíc smooth po tom díl, se kterým mají v ozovkách nejméně práce, co se týče nějakých, jako, že se tam musí hrabat tím materiálem, ale vlastně, jak my jsme tam měli i ty výherce, tak já jsem se jich potom ptal, jako co se jim na tom finále jako líbilo nejvíc. A teda jako, teďka už ti nechceme úplně zas tak jako lechtat to ego, jo. ale normálně, no my jsme nejvíc byli unešený z té Zorky. Normálně, že ona prostě jakože, jak to tam zandala vždycky prostě, vůbec se nepřeříkávala. A když už se přeřekla, tak hnedka vlastně navázala a řekla to úplně stejně znova. No prostě úplně jako neuvěřit, úplně z toho byli hotoví. A já jsem čekal něco takové. No, že jsem čekal něco, že tak ta vila, nebo tohle z toho, a všichni. No ta Zorka prostě, to je jako neuvěřitelné. Je to tak, fakt děkuju. Děkuju, moc si toho vážím. A zároveň teda musím říct, že jako obdivuju tvoji důvěru ve tvůj outfit, ty šaty, nebo ten overall, tak myslím si, že jak jsou prostě takový ty u chlapů, že prostě koukej se mi do očí, tak myslím si, že spousta chlapů mělo při tomto dílu hodně velký problém a já jsem si říkal, tyhle, tenhle overall je za mě taky hodně velký hrdina teda. Mezi nám se stal hrozný fuck up, že jo? Já myslela, že budu to finále moderovat nahá, protože ten overall je řešený tak, že on se vlastně musí jakoby dopnout až na těle.
protože my jsme jako samozřejmě se ušil, že jo, už se to zabalilo, letilo se a tady jsme to fitovali a vlastně se zjistil, že on je jaký mohutnej a vlastně to celý jako vystužen. Tak to musíš ještě jako dopnout, aby to, protože on to bylo obrovské, abych na té kameře nebyla vůbec vidět, to by byl prostě jenom ty křídla prostě a někde tam ta malá hlava. Takže jsme to potřebovali dopnout na místě. A to jsme dělali se Šárkou, tady naší stylistkou, kostymérkou, takovou tou speciální střílecí pistolkou. Oni používají i rekvizitáři. Jo. Jenomže ona přinesla tu pistolku a ten materiál toho overallu, jak to bylo vystužen, byl tak tlustý, že na první pokus se ta pistolka rozlomila a prostě úplně jakože, a já, OK, tak jakože, co budem dělat. Takže v momentě, kdy už jsem v podstatě měla jít na plác, Šárka přispěchala s jehlou nití a Šárka i Ivanka vlastně, která mě tady líčí Češe, to šily ručně, asi na 10 různých místech. Takže úplný stres, všichni tam už kolik času, už jdeme na to a já tam prostě, holky tam s jehlou s nití, takže bylo to dramatický, bylo drama i do poslední chvíle. No ale bylo to sešitý, podlepený a všechno, co šlo, tak jsme tam nacpali, aby se to ani nehlo a naštěstí se to podařilo. Jo, paráda. Takže to znamenalo, že od té chvíle už jsi nemohla dojít na záchod. Je to tak. No ale fakt. Ne, reálně já jsem si nemohla dojít na záchod a poprvé jsem na záchod šla až tady doma, když jsme se vrátili asi ve 3 ráno a reálně mě to nešlo sundat. Já jsem myslela, že zbudím Míru, protože mě to prostě, já jsem tam nůžkama, jsem to potřebovala prostě rozstříhat tam, kde je to všude posešívan a nemohla jsem to namatat. Takže fakt jsem to ze sebe dostávala za 30 minut, hrozně vtipný to bylo. Tak to je výborný. Stálo to za to, protože i ten samotný look byl teda jako epický, nádhera. Prostě to by hrozně sedí takový ty jako pánský střih. Prostě hrozně se mi to na sobě líbí. Takže děkujeme prostě Lukášovi Machačkovi, který mi to ušel na finále, stejně jako loni, ale to jsme to ještě nabombili podle mě trošku víc. On je strašný talent, no, tak to víme. Lukáš je štěstný. Přesně tak. No já nevím, protože já tady mám samozřejmě otázku i na ty vlastně celkově, víš, na ty tvoje looky, protože myslím si, že tenhle rok to nebylo až tak jako, nevím, jestli mám, to mám jako označit kontroverzní, ale že minulý rok, tak ne každý třeba... Myslíš zvonilku? Zvonilku! Myslím třeba zvonilku, tak jak dlouho vlastně vznikají tady ty přípravy, vybírání outfitů, vymýšlení vlastně a celkově taky to, že si říkáš, tak tyhle ty šaty si vezmu na první recoupling, tyhle na druhé, tyhle na třetí, tak jak tohle to všechno probíhá? Probíhá to, no je to několika měsíční maraton a je tam strašně věcí, které jako by ty lidi fakt neví, no. Je to prostě o tom, že ne každý šaty, který se ti líbí, si můžeš prostě na to ohniště vzít, musíš řešit zvukově. Měla jsem tam nádherný šaty, které neprošly, že šustily třeba, víš, nebo prostě dávají zvuky, že se v nich hneš a ten port to prostě ruší. Takže zvukově to musí projít, obrazově. 6 nebo 7 šatů nám zrušili tady na místě kvůli tomu, že asi štvery interferovaly a vůbec nechápu proč. Prostě tam byly nějaký kamínky, které vlastně jako by byly šitý v průzích. Takže vlastně úplně ti to dělá hrozný bordel na kameru, takže asi 6 šaty padly. No a je to prostě takový, musíš myslet na hrozně věcí, aby vlastně jakoby kameramani byli v pohodě, zvukaři byli v pohodě, já abych byla v pohodě, což je vůbec nejtěžší. Pak prostě, aby to dobře vypadalo na tu kameru a je tam vlastně strašně moc proměnných, takže to fakt vybíráme několik měsíců. No a pak vlastně se to sem všechno navozí a je pravda, že se to jakoby lehce snažíme přizpůsobovat tomu, co se u toho ohniště bude dít. To znamená, když je drama, tak berem víc dramatický šaty, když je to nějaký jako easy, tak vlastně jako spíš vezmu něco takového jako jednoduššího, ale zase ne, že bych úplně to nějak prožít, to spíš o tom, jako na co mám náladu zrovna. Snažíme se to barevně různě jako prokládat, aby nešly třeba 3 modrý šaty za sebou a takový blbosti, ale vlastně tohle se řeší až na místě. No. Horší je ta příprava před tím, dát to vůbec dokupy. Prostě některé šaty jsou pučený, některé ušitý, některé moje a tak to skládáš jako pucle, aby to všechno vyšlo. A byli jsme tak, na další ohniště už bych neměla šaty, takže bylo to akorát. Hustý. No ale přijde mi, že letos vlastně, co třeba minulý rok, tak co se týče make-upu a tady jako účesu a to, tak letos, že nezaznamenala jsem úplně žádnou negativní takhle odezvu, ne? Nebo? Víš proč? Protože proč? Už do toho nejdem. Už prostě neděláme takový ty věci, u kterých víme, že to vzbudí ty reakce. A jako míň experimentujem tím pádem, což je jako pro mě třeba škoda, protože vlastně spíš jdem takovou tou cestou na jistotu, že vím, co ty lidi mají rádi. Prostě lidi mají nejradši prodloužený, dlouhý, rovný vlasy nebo navlněný. Taková ta komerce, prostě to, co je prvoplánově hezký. A my jsme v loňském a předloňském roce dělali i to, co není prvoplánově
jako nechci říct hezký, mně se to třeba líbilo, ale je to takový to, že to vzbudí reakci, je to takový prostě, mě jsme nějaký ty zapleten copánky úplně do takový chobotnice a víc prostě věci, na které ty lidi reagují, ale já jsem si říkala, že OK, že už jako nebudem tolik provokovat, protože vlastně je to zbytečný a ty lidi to neocení a vlastně jakoby proč, no. Takže jsme šli spíš takovou víc cestou na jistotu a proto vlastně nebyl žádný úplně vyloženě kontroverzní look. Ivanka trošku možná tokářská, která vlastně mě líčí Češe, tak na tom trošku trpěla, protože nemohla být tolik kreativní, že jsem jí možná trošku i já brzdila, ale užili jsme si to i tak. No ne, musíme samozřejmě jako tady vyzdvihnout i výkony Ivanky, že jo, protože prostě ona ví, co dělá samozřejmě. A tohle to jsem se chtěl taky zeptat, jak dlouho vlastně trvá ta příprava na ty jednotlivé recouplingy? Jak dlouho vlastně předtím, než jdeš do vily, tak jak dlouho vlastně musíš být předtím ready? Hele, já tam přijedu tak na pátou a na ohniště jedeme tak na desátou, jo. Mm-hmm. Takže nějakých třeba 5 hodin, ale pojďme si říct, že to není jako, že bych 5 hodin se nehla ze židle, ale já tam mám prostor, já chci mít klid, takže jako prostor si dát briefing prostě, co se tam bude dít, prostor se o tom tam pobavit, zjistit od všech možných lidí, jako co se děje na té vile, prostor dát si v klidu večeři, dát si kafe, takže je to takový spíš jako, je to rituál. Kdybych měla brát čistě přípravu make-up vlasy, tak je to nějaký 2,5 hodiny plus sportování, 3 hodiny dohromady, no. Jasně. Tak já musím říct, že hlavně jako to ohniště samo o sobě je potom vlastně pro tebe i z části, protože tím, že ty tam přesně přijedeš ten den a ty díly vlastně ještě se na ně nemůžeš podívat venku, že jo? Takže ty musíš zjistit všechno, co se tam dělo i ten den a reagovat na to, takže ono častokrát je to pro tebe i docela improvizace, ne? No, je to o tom hodně zjišťovat a já právě mám zkušenost s tím, že jak jsme tam v té naší bublině, tak je taky se stává, že každý člen toho týmu to vnímá trošku jinak. Takže já právě fakt obcházím a dělám si ten obrázek, jak to nevidíš v té epizody, protože to se stalo 5 hodin zpátky a nikdo to ještě nedostal ani do střížny pomalu. Tak vlastně zjišťuješ, jako kdo jak nahlíží na ty situace, protože přijdeš a například někdo ti řekne, já nevím, Domy a Dušan se strašně pohádali, úplně prostě křičeli tam po sobě něco. Přijdeš k druhému a on říká, jo, Domy a Dušan tam měli nějakou výměnu názoru, v pohodě seděli na houpačce prostě a něco jako probírali. A teď dostaneš 5 takových prostě různých reakcí a já, tyjo, takže co se tam vlastně dělo, nebo jak to prostě probíhalo. Takže si vlastně potom jako jdeš nějakou cestou, kdy si teda řekneš, jak to teda zhruba asi bylo. A když se jako jedná, a to se stalo asi 2x, 3x, o nějaký jako mega zásadní moment, tak si to nechám někde přehrát. To je jako možnost, že vyloženě mi tu situaci vytáhnu a třeba se na ní podívám, ale to se stalo fakt asi letos asi jednou, ale oni nevím, 2x. Jasně, no. Co byl za tebe teda ten nejvíc zásadní moment letos, co se týká ohniště? Co pro tebe bylo takové? Tak já musím říct, že letos asi takhle. Já si myslím, že opět Casa Amor, protože ta rozložená úplně zhroucená Domy, Dušan, že jo, to všechno, jakože ta Casa Amor fakt má ohromnou jako roli v tomhle a myslím, že to je jedno z nejzásadnějších ohnišť, ale mě třeba strašně extrémně bavilo ohniště, jak tam přišla Emma se Sárou a měli zavázaný ty oči. Jo. To mělo jako mega atmosféru na místě, takže kdybych měla říct jako jedno fakt, jo, spicy ohniště, který bylo jako fakt dobrý, tak to bylo tohle, protože to se, nevím, jestli se to dokázalo tak strašně přenést do té epizody, tak jak to bylo na tom místě, jak všichni z toho úplně si slyšat lukot srdce a fakt vlastně zavážeš oči, přijdeš o ten zrak, jakoby na okamžik, nevíš, co se bude dít a tam normálně úplně, oni byli úplně hotoví. A vlastně holky tím, že fakt nabombily i ty polipky, tak to bylo takový fakt jako hot. Jo, to bylo vidět i na tvojí reakci, jak vlastně ta Emma a ty úplně, OK. Tak jsem no úplně, tak jako nečekala jsem to, já jsem si říkala, ty jo. Jako žila jsem se do té situace, že přicházíš poprvé, seš na té vile a hned máš někoho líbat, tak jsem si říkala, jo, tak to bylo jaký pusinky, že jo, se budou holky stydět. A úplně jsem fakt jsem čuměla, jakože bylo no to dobrý. Jo. No hele, a co jsi říkala ve chvíli, kdy teďka u jednoho z posledních ohniš, tak Pavel měl takovou jako... To jsme tady hodně probírali. Přesně nás zajímá tvůj pocit z toho. Jako já jsem si úplně říkal, tak ta tam po něm skočí, ty vole. Hele, takhle, kdyby to byl kdokoliv jiný, tak bych možná skočila, ale mně to vlastně přišlo extrémně vtipný, protože to je prostě Pája, jako, a známe ho, víme, a já mám pocit, že to vlastně bylo asi jen třešnička na dortu za tím vším, ale s Pájou já jsem měla nejlepší okamžik spíš při úplně prvním couplingu, vlastně v první epizodě, což nebylo tolik vidět v té epizodě, ale jako já jsem poznala, kdo je Pája hned na první dobrou, když si měl vybrat jednu z těch dívek, která je z té základní desítky.
a on tam stál a celý ten jeho výběr trval třeba 3 minuty a myslela jsem si během toho, že tam snad požádá mě, nebo já nevím, protože on úplně, on vlastně, já nevím, jestli jako nevěděl, jak to chodí, nebo jak vlastně se chovat. Tak on nejdřív se jako otočil na mě úplně zády k té kameře, úplně se mi díval do očí a teď jak on kouskuje ty věty, že jo, víme, jo, to stříhači to krátí, protože jinak by epizoda měla 2 hodiny. Jasně, a on úplně, no. Zorko. A teď bylo ticho. A já. Chtěl jsem říct, že se vybírám. A teď se mi furt díval do očí a já, ty vole, co se stane, co se bude dít. No hele, než z něj vylezlo, že se vybírá dívku, nevím, v bílých plavkách, tak uběhly se 2 minuty a já úplně z něj hotová. Já jsem říkala, co se to tady děje. No a vlastně tímhle to jenom zakončil. To bylo vlastně takový jako... Ale strašně mě to jako pobavilo a říkám, po někom jiným bych možná vystartovala nebo měla nějakou jinou reakci, ale on mě fakt rozesmál. Já říkám, ježiš, to se není možný. No jasně, no. Protože já jsem se úplně říkal, tyba, jako, nebo říkal jsem si, já bych asi byl takový trošku jako z toho, neže protivnej, ale spíš ještě jak vlastně to bylo v moment, kdy ty jsi vlastně jim měla říct, že jsou ten třetí pár, co do toho finále, jsem říkal, tak a teďka já těším říct, jako, že to, že vlastně si zasloužíš jít do toho finále, no. Hele, ale takhle vlastně celkově pro tebe, protože ty samozřejmě vlastně, což lidi asi možná si neuvědomují nebo nevědějí, tak ty máš v uchu ouško, kde ti vlastně jako režie mm-hmm. říká vlastně, co se děje, co se bude dít, nebo trošku napovídá v nějakých, mm-hmm. nějakých situacích. Ale jak náročný je vlastně, když ty tam najednou teďka stojíš, nějaký drama se děje vlastně před tebou, ty na něj musíš reagovat, do toho ti někdo řve do ucha, že jako prostě jako, a teď prostě něco to... Tak jak náročný je vlastně pro tebe je tady ty situace zvládat? Takže tu pozornost. Přesně, mm-hmm. přesně. No, je to jako se vším. No jasně. Je to jako se vším, je to vlastně jako jenom síla zvyku, takže pro mě dneska už to náročné není vůbec. Ze začátku to náročné bylo, protože vlastně ty v ten moment se soustředíš na to, co oni ti odpovídají a potřebuješ to vědět, tu reakci, a do toho musíš vnímat ty další pokyny, takže vlastně jakoby roztříští tu pozornost a ne vždycky jsem v tomhle 100%, protože stane se moment, kdy třeba zrovna to ucho jako... Je to technika, někdy funguje líp, někdy hůř. A zrovna jeden večer třeba tam byl horší signál, a když ti to tam potom šumí a někdo na tebe mluví a ty se snažíš odezírat z každého druhého slova, tak samozřejmě nevěnuješ tolik pozornost tomu, co ti kdo odpovídá. Takže ty momenty, kdy to není úplně jako dokonalý, tam jsou, ale je to o zvyku, dneska už mi to přijde jako přirozen vlastně. No, No hele, tak pojďme zhodně k tomu finále. Co říkáš na vítěze, hele? No tak, jako, já nevím, jako bylo to hodně vyrovnaný, ale co si budem povídat, pro mě tam nebyla vlastně jako jiná varianta. Já si myslím, že pro mě vyhráli všichni, Respau byli dokonalí, Domidano taky, já je všichni miluju, fakt strašně vlastně se těším, až je uvidím jako i v Praze. Ale ta Kiki s Trabem, já mám pocit, že tak nějak od půlky té show už to bylo trošku jasný, že to prostě budou oni. A říkala jsem si, že tam by se muselo stát fakt něco zásadního, nějaký mega zvrat. Zkoušeli jsme to s Julí, to samozřejmě nevyšlo, ale jakože muselo by se stát něco prostě mega, aby to takhle nedopadlo. Já si myslím, že ta podpora byla zjevná už jako celou dobu a jsou super. Jo. Já musím říct, ale že vlastně jako ke konci už to bylo, mně to začínalo připadat jako už docela těsný s tou Jenny a tím pádem vlastně ti měli jako šílenou horskou dráhu, že jo, v Love Islandu. A nám to naopak bylo extrémně sympatický, protože my jsme tam pořád něco řešili, takže my to trošku vnímáme z toho našeho jako pohledu. No jasně. Je teda Krisi a Trabo pár, který musí fanděla nejvíc, nebo tam... Jo. Jo, jakože je to těžký to říct, protože fakt i Domy s Danem, i Jenny s Pájou, fakt je mám hrozně ráda vlastně všechny naši finalisty, ale komu jsem nejvíc fanděla, rozhodně Kiki Trabo, ani se tím nějak jako netajím. Jo, no pojďme si říct, že máme čtvrtou blondýnu v řadě, jo. Takže, jak my vždycky v těch rozhovorech, když se nás ptají, jako co byste poradili prostě lidem do Love Islandu? Obarvit se na blond. Přesně. My vždycky, hele, buďte sami sebou, prostě, hlavně si na nic nehrajte, prostě, užijte si to. Tak prosím vás, jestli chcete vyhrát Love Island, buďte blondýna. Pojďme si říct, Vicky to zkoušela. Viděli jste Vicky před Love Islandem, ne? Jak byla tmavá, bruneta? Jo.
Jo. Tak trošku zasvětlila, jestli to nebyla strategie. Ne, ale to je právě jako, je to samozřejmě jako obrovská náhoda, jo, ale je to strašně vtipný prostě potom vidět. Ještě i ty jsi blonďatá a ještě jejich rodiny jsou blonďatý, takže podle mě, kdyby se všichni ti vítězové a jejich rodiny takhle dali dohromady společně s tebou, ostatní země budou říkat, že jsme rasistický. Jako to je diskriminace normální, to je diskriminace. Přesně. Takže to ono, je to náhoda, no. Přesně, samozřejmě gratulujeme vítězům, gratulujeme Kiki a Trabovi ještě takhle jednou. A jako za nás, jenom když jsme to přesně hodnotili, ten průběh toho Love Islandu, tak Kiki s Trabem, trošku se to přirovnává k první řadě, že tam neměli v úzovkách tolik těch nástrah, ale jako pojďme si říct, že ten match, tak tam byl prostě jako obrovský. Jo, i to, jak Trabo prostě složil ten song pro Kiki a prostě všechno, takže to bylo jako obrovská love story. Já osobně mám trošku takovou tendenci občas fandit těm outsiderům, takže já jsem trošku si říkal, že jako, nebo ne, že bych to přál Pavlovi s Jany, ale úplně jsem si říkal, ty vole, tak jestli prostě tenhle ten Love Island to má dát nějakou jako extra tečku na závěr, tak vlastně jako nevyhraje ten jasný favorit, ale dopadlo to podle očekávání, všichni jsme to čekali. No, že? No já jsem přesně chtěla říct, že protože samozřejmě my jsme někde říkali, že jsme jakoby přáli Jeny a Pájovi, ale prostě já na to přesně, jak už jsme u každého Love Islandu, trošku koukám jako tak, že bych si strašně přála ten zvrat, víš, že jako by to, že by to bylo jinak, že to není o tom, že bychom nefandili Kristi a Trabovi, hrozně se posloužili, nemůže nikdo zpochybnit jejich lásku vůbec, ne, pane bože, takže... Mm-hmm. Aby si Trabo vybral prachy, no, to by bylo taky... To myslím, že by byla jako mezinárodní kauza, no, že ze všech Love Islandů by byla... OK, tak tenhle týpek to jako první vlastně jako v historii jakýhokoliv Love Islandu teda jako prolomil, no a to bylo jasný, že prostě... Což bylo bohužel málo pravděpodobný, ale uznávám, že to by byl jako mega zvrat, ale vlastně mně přijde zvrácený už to, že Jeny s Pájou se dostali do finále, to je právě jako neuvěřitelné. Já jsem jim taky hrozně fandila a vnímala jsem tu podporu, jakou mají. A přiznám se, že jsem se neptala, nevím, jak to bylo jako těsný druhý první místo. Ale měli jako ohromnou podporu, ale kdyby mi někdo řekl v těch jejich počátcích, že jako tahle dvojice se dostane do finále a budou na druhém místě, tak si klepu na čelo. Takže to mě na tom Love Islandu furt baví, že vlastně přesně nikdy nevíš, jak to tam skončí, jak se to celý zamíchá a kdo s kým vlastně skončí, protože tohle mi přišlo jako hrozně málo pravděpodobný a nakonec se to děje a jsou super. No, ale to je přesně ono, co jsme říkali jako několikrát, že přesně ten Love Island je úplně úžasný, že já si nemůžu představit, že Jeny s Pavlem by v jakýmkoliv jiným prostě vesmíru, galaxii se dali dohromady, protože, a to je to, co nás právě bavilo na té story, že lidi, kteří v uvozovkách, ne že se k sobě jakoby vůbec nehodí, ale na první pohled, když prostě tam, že jo, tak Jeny ta šla po Dušanovi, že jo, Pavel, ten no prostě, ten si žil. Ten tam, šel po všem. Přesně, ten šel po všem, ten prostě vyznal lásku hnedka tý Anetě, že jo, v altánku. Prostě. Pája, okay, teďka mi to došlo, teď jsem si to spojil, jakoby, když Terka označila altánek plný lásky, tak Pavel byl vlastně ten první, kdo tam tu lásku přinést, jo. Ano, protože vlastně Anet hnedka na prvním rande řekl, že ji tam miluje, takže to, no, jako mě pája hrozně jako vlastně bavil. Samozřejmě byly tam chvíle, kdy si člověk říkal, že nějaký věc byl jako zbytečný, ale jako myslím si, že se shodneme, že Pája byl takový Vilda letošní série, no. Rozhodně. Jo. Mě na něm bavila ta nevyspytatelnost, že vlastně od něj si fakt nikdy nevěděl, co máš čekat. Ať už jako při každý otázce u ohniště, tak nevíš vlastně, vidíš tam to, jak se on musí zamyslet a teď čekáš, co jako on střílí rovnou a nevíš, jako jestli, kterým směrem to poletí. Takže jako to mě hrozně bavilo. A vlastně i ten jejich rozchod, že si jen je při tom hotlistu, to bylo něco, mi tam pojedem prostě točí klasický hotlist. A vlastně najednou, jako já tam sedím, teď on úplně definitivní, ano. A já, co se to tady děje? Právě se mi rozešli v hotlistu, jakože úplně prostě je halost. A pak ještě ty dopady ve vile a teď všichni úplně, co to je za hotlist, Jeny tam brečí, prostě oni se rozešli, teď úplně. No a vlastně jako úplně zase tam Pája, že jo, na okamžik zaváhal a bylo z toho ohromný halo. Takže mě bavilo to, že on je fakt nepředvídatelný a že vlastně furt nosil nějaký jako zajímavý momenty. Jo, je to tak. Tak oni tam vlastně i při tom hotlistu úplně jakoby nechali i ten tvůj jako přirozený, prostě tu přirozenou reakci, že jo? To jsem si říkala, že jo, taky jako super. No. No Pája byl rozhodně jako
prostě nejvýraznější asi možná, jedna z nejvýraznějších osobností letošní série. Určitě. Ale mě zajímá, kdo pro tebe, jaký ten jednotlivec, byl vlastně jako nejvíc sympatický, kdo ti tak jako nejvíc vlastně přirostl k srdíčku tuhle série, nemyslím teď pár, ale fakt jako jeden člověk, nebo, koho jsem měla nejraději. Nebo překvapení tak, takový. Nebo překvapení, no. Domy. Já jsem to věděl. Jednoznačně domy. Jednoznačně domy, jako... Já se přiznám, že na rozdíl asi od spousty jiných lidí, diváků, jejich kamarádů a podobně, já jsem ji nesledovala. Věděla jsem, že je nějaká Domy Aláči, ale nesledovala jsem ji a nebyla jsem vlastně jako, neměla jsem žádný úplně extra předsudek, jenom jsem jako tušila nějakým způsobem, jak se prezentuje. A vlastně už i ten její příchod byl tak sehraný, že prostě přijde, furt se to řešilo, že tady bude prostě Dominika Aláčia a prostě hrozně, že už se mě na to ptali novináři, jestli je to pravda. A já říkám, tyjo, tak OK, tak jsem ji začala sledovat asi dva dny před odletem na Love Island. A vlastně je to pro mě, nebo myslím si, že i pro lidi největší překvapení a největší rozdíl toho, jak ona dokáže působit z těch sítí a jaká ve skutečnosti je. A vlastně i ten její příchod byl přesně, že jo, dostala prostě toho leoparda na sebe, masku, teď tam byl nějaký prostě jako taneček a přichází boom jako Domina v podstatě. A vlastně všichni se jako jí trošku báli, jakože wow, teď přijde ta Domy, prostě co to jako bude. A vlastně je to úplně nejvíc křehká holka, která prostě si získala absolutně moje sympatie a vlastně nechápu ten hejt na ní, nebo nevím, co se kolem ní děje, ale strašně jsem si ji oblíbila. A přišla mi strašlivě důležitá pro celou sérii, mega autentický člověk, který ti řekne všechno tak, jak to je. Vidíš na ní, že ona si nerozmýšlí to, co říká. Ona prostě jde tak, jak to cítí a je to člověk, který rozhodně má svý místo v takový show. A udělal pro tu show strašně moc, si myslím. Je to tak. To je přesně i to, proč vlastně jako třeba častokrát jsme tady v komentářích četli, že se třeba až moc zastáváme Domy, ale já to přesně vnímala takhle, že já prostě co nejvíc v Love Islandu a v jakýkoliv show nejvíc ocením, tak je prostě 100% autentičnost. Že ten člověk to nehraje a prostě o Domy to nemůže říct, takže Vy jste se i bavili vlastně na té afterparty, že jo, protože na té afterparty tak Domy už byla taková, jakože najednou jí došlo, že se vrací zpátky do té reality a neví, co jí čeká, a ty si prostě říkala, že jako nic, že nic by neměla, že všechno tak, jak má být vlastně, že jako nic není potřeba měnit, no. No tak ona se bojí, bála nebo nebála, ale říkala právě, jakože jsme se bavili o tom, že tyjo, tak zítra zpátky do reality, fuf, a ona právě, že ne, nechci telefon, mě je to úplně zlé, že vlastně vůbec se nechce vracet k tomu svýmu v podstatě já, který je tady venku v té realitě, já to chápu, protože jako v 19 letech snášet takovejhle hejt, to je teda klobouk dolů. A musím říct, že vlastně ho fakt nechápu. Já bych hrozně chtěla, aby lidi se trošku jako zamýšleli nad tím, proč někdo je takový, jaký je. A hrozně důležité je v každém Love Islandu za mě díl s rodinama, protože jakmile vidíš to rodinný zázemí a to, jakým způsobem fungují ty rodiče, tak si taky spoustu věcí můžeš domyslet a pospojovat, proč vlastně jakoby je člověk, jaký je. A třeba u ní ta rodina podle mě a celkově ten její příběh je jako hodně silný. A vlastně spíš bych chtěla, aby se lidi dívali na to, do té hloubky a ne na to, že je prostě krásná, točí nějaký TikTokový videa, tak ji pojďme všichni odsoudit, protože je mladá, krásná a sebevědomá, nebo nevím, prostě, víš, jako úplně mě to vytáčí. No, hele, když jsme teda u toho hejtu, tak já jsem teda učinil, nebo takhle, na TikToku někdo učinil taky jako šokující odhalení. Teďka tady trošku narážím na Teres a na to, že vy jste vlastně jako starý známý. Dámy a pánové, tady prosím označili to jako bez duo. Užít, ty barvy ještě trošku užít, než přijde trošku temnější podzim. A co jsi nám teda, Zorko, myslím, že tohle byl šok, co jsi nám to zatajila? Tak poslouchej, já jsem to zjistila asi v půlce letošní série, kdy mi moje nejlepší kamarádka Katka Říhová, která vlastně točila tenhle vlogísek pro Evropu 2 se mnou, kdysi dávno asi před 9 lety, a píše mi, ty kráso, vždyť to je Teres, my jsme s ní točili, a jí píšu, jak točili, já jsem s ní nikdy nic netočila. A ona mi poslala přesně tenhle screen a říká, jo, teď já si to pamatuju, to jsme byli snad u ní doma v bytě. A já, co, ty vole, to není možný. Takže jsem začala jako fakt, no mé pátrat a říkám, ty, a jo, až jsem jí psala právě předtím, než mi poslala ten screen, říkám jí, ne, tak to se točila asi ty, protože některý díly jsme točili jako zvlášť. A říkám, já jsem určitě se s ní jako nikdy nesetkala, nebyla jsem u ní. No a pak mi přišlo tohle video a já, no tak to není možný. Já bych jí takhle, přiznám se, že kromě toho, že bych nepoznala možná už ani sebe, tak Teres bych rozhodně nepoznala. Jakože vůbec.
A bylo to nějaký natáčení fakt asi 9 let zpátky, kdy prostě, nevím, jsme točili nějakou jako beauty inspiraci pro Evropu 2. A já si nejsem schopná absolutně doteď vybavit, že jsem byla někde u ní v bytě, že jsem se s ní jako, že jsme něco tam točili. A ani nevím, jak to vzniklo, proč právě ona, jestli byla, já fakt nevím, já jsem se na to ještě neptala, jestli jako ona byla nějaká beauty blogerka, jestli dělala tenhle obsah a my jsme se s ní nějak propojili, já normálně fakt nevím, já se to nepamatuju, ale je to šokující, i pro mě. je to tak, no protože vlastně svým způsobem, když, jestli jsme Páju označili jako nejvýraznějšího kluka, tak ono dost možná, jako i ta Terka, co se týče dámského zastoupení, tak možná zrovna Terka byla vlastně jako nejvýraznější teda osobou. Domy se to tak láme, no, jako Domy určitě. A... No, že jako Terka byla hodně výrazná, ne teda bohužel úplně v pozitivním jako světle, tak co jsi říkala vlastně tady na tu vlnu nebo vnímání těch lidí a jak jsi třeba vnímala ty vlastně? To ti hnedka řeknu, jenom vnímáte to, co se tady kolem mě děje. Před chvíli ten sunshine a teď na mě prší, jo, by the way, takže fakt. To nejde vidět vůbec. No, tak trošku teďko začalo pršet a je tady úplně Mordor nahoře, tak já nevím, co mi ten ostrov chce naznačit, že už mám asi vysmahnout, nebo ne. On tě připravuje sem, buď vděčná. Přesně. To je přechod. Nevím, jestli poslední pláž dneska klapne, ale to je jedno. Ale k té Terce, no, já to vnímám jako, že to je vlastně strašně jejich škoda, protože vem si, jakou ohromnou podporu oni měli, jako v momentě, kdy odcházel Tomáš, to byl epický moment, to jich rande na té lodi, to jako jedno oko nezůstalo suchý. Ten jeho odchod, potom následně návrat a měli ohromnou podporu a bylo jasný, jako já jsem byla přesvědčená o tom, že budou ve finále, Nelly, jestli to jako nejsou vítězové, ten moment. A vem si, jak se to vlastně jako vyvíjelo dál a jak vlastně bohužel ona tím svým chováním tomu páru jejich vlastně jakoby uškodila a ztratili prostě tu oblíbenost nebo tu popularitu u lidí tím, že prostě Terka jaká je vlastně jakoby, ona je strašně fajn, jenom má tam to, že opravdu se jako hodně hlídá, chce, aby všechno jako bylo dokonalý na těch kamerách, no a myslím si, že jí jako strašně pohřbilo v uvozovkách to starání se o ty mimina, ten den s těma dětma, to byla prostě epizoda, která byla takový hřebíček do rakve a vlastně jako tam jediný štěstí je, že tam už tuším v ten moment bylo odhlasováno, jestli se nepletu, protože jinak by šli podle mě možná ještě dřív, jako vlastně, nevím, no, těžký, prostě taková ta urputnost trošku, to, že ty vlasy, že jo, 20krát za den a bylo toho moc i na ty diváky, já to chápu, ale jak říkám, my jsme se o tom Peťo bavili spolu na věle, že já jsem taky vlastně bránila, protože nechci absolutně ani procentem podporovat žádný takovýhle hate, to, co jako si ty lidi čtou, když vyjdou z té vily, je úplně crazy, takže to vůbec nechci já vůbec podporovat. A říkám, Terka je strašně fajn, jenom každý jsme nějaký a její nějaká slabší stránka je to, že chce pořád vlastně se nějak prezentovat, vypadat a možná někdy prostě tak tlačí na tu pilu a tlačí to na sílu, že jí to strašně škodí a to se stalo teď, no. Je to tak, no, my jsme to i ve většině epizod vlastně, když vypadla nebo potom, tak jsme to jako řešili to, že prostě furt je to jenom člověk a má ty emoce a to, že se tam prostě nějakým způsobem chovala. Takhle, pojďme si říct, že nikomu z nás to nebylo sympatický, ale není to úplně důvod jí jako totálně zašlapat jako rozhodně, protože přece jenom díky tomu vlastně jsme tady všichni volali těm našim kámošům, byli jsme jako, že hej, díval ses na to, já už se na to totiž nemůžu dívat, a všichni byli prostě jako úplně na nervy, takže i takovýhle lidi prostě ta show potřebuje, takže... Určitě. A je to potřeba, protože pak všichni stejně přesně nadávají, když někdo takový vypadne, že je tam nuda, takže přesně tak, no. Přesně tak. A pojďme si říct, že vlastně oba dva tam byly od prvního dne, no, tak po 9 týdnech to už ti taky trošku šplouchá na maják, to můžete asi říct spíš vy dva, jaký to je vy tam 9 týdnů zavřený, takže já měla pocit, že už je toho na ně taky prostě moc, že už to jako nedávají, že už se řeší každá jako fakt krávovina. No jasně, ne, na tom Tomovi to bylo už jako, ten vlastně i v tom díle s těma miminama, tak tam na něm bylo vidět, že už i na tu Terku má úplně nervy, že už pak jako, já už to, když se ještě vlastně vezmeme v potaz to, že po prvním týdnu odešel, že tam nezvládá, tak jako jak se asi musel cítit na konci, že z toho byl vyřízený. Když jsme u toho trošičku jako u té negativnější vlny, teda Love Islandu, tak kdo nejvíc tak jako štval tebe? Kdo, u koho jsi tak jako, nebo byl někdo, u koho jsi tak jako říkala, tyjo, tak to už nechci, aby tam tenhle už byl, nebo podobný pocit jsi z toho měla?
Ale jako jediný, z koho jsem měla fakt zvláštní pocity od A do Z do poslední chvíle, vlastně Daniel. A to asi není jako překvapivý. Tam ta kauza s tou snoubenkou, to bylo celý divné. Já jsem si pak s tou snoubenkou i nějak psala, ale spíš je to jako nepříjemný, že vůbec se tady taková věc řeší. A já jsem do toho už pak ani nechtěla jako šťourat, protože už se bavíš o věcech, do kterých fakt jako nevidíš. Jedna strana říká něco, druhá něco. To, že on je jako v tomhle blázen a že s těma holkama asi to má trošku jako jinak nastavený, tak to víme. Ale vlastně to bylo takový, jako pro mě to mělo takový toxický závan, no. Ale jinak, že by mě tady vyloženě někdo jako iritoval, to asi ne. Jako v tomhle směru to byla vlastně za mě jako extrémně milá série v tom, že fakt já jsem se všechny extrémně oblíbila, přišli mi strašně fajn. A celkově ten cast, to, jak byl poskládaný, jak oni zapadli do sebe, tak jakože samozřejmě padalo tady, pardon Moucha, padalo tady často, že to není jako Family Island, Friends Island a furt jsem jim to tam jako dávala, protože je to o lásce, ale ta parta byla asi jako nejsilnější, co já jsem měla možnost zažít, takže bylo to super. No, je pravda, že ten průběh letos ze začátku, a my jsme byli taky jako, jo, super, konečně nejsou takový jako útočný vůči těm bombčelkám a prostě fakt si jako hledají ten perfektní match a nechtějí být jako za každou cenu v páru, ve kterým prostě se necítí třeba jako 100%. A pak nejen už se jako překlopil do té druhé poloviny a vlastně nebyl v podstatě kromě třeba Kristy a Traba jedinej pár. A my, hej, tak ale co je, sakra, že začněte se trošku. Ale mně se právě jo, to je pravda, no. A mně se právě ale tohle u té letošní série docela jako líbilo, že ač to sice trvalo od začátku hrozně dlouho, než se tam někdo dokupy dal, kromě Kristy a Traba, tak ale prostě to bylo takový autentičtější. Prostě nekoukáš se na 10 párů, který tam drží spolu zuby nechty. Takže tohle se mi na tom hrozně líbilo. Hrozně se mi letos líbilo. A víte, co miluju nejvíc? No jasně, jak ten Love Island je prostě v takovém filmu, jak je kolem toho strašně reakcí, tak já miluju sledovat to, jak se ty hejty obrací, jo. A já už se na tom fakt směju, protože ti nezbývá nic jiného. Jak loni jsme celou sérii poslouchali jenom to, jaká je to nuda, že od prvního dne jsou tam zaháčkovaný, že vůbec se jako neskoušejí prostě tvořit pár s někým jiným a že je každý ohniště nuda a furt jsme to dostávali. Tak letos, kdy se to bombilo, kdy to tam protočilo snad každý pětkrát, tak byli prostě, to snad není možný, prostě oni tam chvíli nevydržejí spolu a vy tam šoupnete další ohniště a proč tam furt chodí nový bombshells. A já úplně, ty kráso, moje nervy, jakože vlastně, fakt jako některé věci jsou prostě bláznivé a ty těm divákům se jako jen tak nezavděčíš, ale to je takový v úzovkách nezavděčíš, že prostě spíš ty lidi pořád potřebují mít to téma, který řešit, nejlépe hejtit, ale ve finále je za náma, a všichni vlastně, že to byla nejlepší série a že vlastně co budou dělat teď, že to bylo skvělý a to je asi to nejdůležitější, že vždycky to skončí a uvědomíme si, že to byla vlastně fakt fantastická série a že tohle jsou prostě jenom nějaký kraviny jako na sítích. Je to tak, je to tak. A pojďme si říct, že můžeme si z toho vzít takový příklad do života, že prostě nejde se vždycky zavděčit všem. Ano, takže a není to potřeba ani hlavně. Není to potřeba. Ano, a stejně ano. Tak jako Pavel přišel a všichni byli jako, že co to je za mimozemštěna, tak odchází jako jeden z největších miláčků a prostě... Názory se vyvíjejí. No nicméně, jak říkáš, tak finále máme za sebou, ale tebe čeká další expedice zaměřená na lásku a to je Bachelor, který vlastně i byl. A jaký máš pocit z něho, jak se ti líbil a jestli nám třeba řekneš, co nás jako čeká nebo nějaký takový náznak toho. Ale pro mě je tohle úplně nová zkušenost v tom, že Love Island plyne v podstatě, děje se v současnosti. Ten rozdíl mezi tím, co se děje tady a co vidí divák je 48 hodin, ani ne. A Bachelor v podstatě, jakoby já jsem neviděla doteď nic ze střižny, jo. Takže já jsem strašně zvědavá vlastně, jak to celý bude vypadat. Ale co se týče Bachelora samotného, tudíž Jana, tak já si myslím, že to je skvělá volba. Aspoň tak, jak jsem ho měla možnost poznat já, tak si myslím, že on je takový ten miláček žen, ale jakože divácky, já mám pocit, že on je ten typ, který se bude líbit mladým holkám, těm nejmladším, co se na nás budou koukat, tak těm babičkám u těch obrazovek, že on je takovej prostě, že zapůsobí podle mě velmi dobře jako na každýho.
No a jinak je to sympaťák, prostě připravený na ženění, takže uvidíme, jak to celé dopadne, ale myslím si, že na co se těšit, samozřejmě bude srovnávání, na to jsme připravený i se slovenskou verzí, která byla velký hardcore, to si pojďme říct. A rovnou upozorňuji, že české ženy jsou jiné než slovenské ženy, takže tam budou zase jako jiný taktiky, intriky a podobně. Ale za mě to bylo jako famózní zážitek a věřím, že se to překlopí i na tu obrazovku a že se fakt nebudete nudit, že to bude skvělý. Já bych chtěla jenom, aby všichni, kdo nás sledují, nám napsali, protože samozřejmě tím, že Honza byl i ve finále La Valendu, všichni ho tam mohli vidět, tak nám dávejte vědět do komentářů, jak se vám líbí a co na něj říkáte. Je to tak. Můžeš, promiň. No, já jsem chtěl ještě vyzvihnout tu vaší sestavu jako na konci taneční. No jako, to ještě vlastně, když teďka vím tu informaci, jaký struggle byl s tím overallem, tak si říkám, že jako ještě o to větší jako aplauz, že vlastně to bylo taky jako... Kdybyste tak, to roztrhlo. Ne, to bylo úplně taky, mně to přišlo úplně skvělý, protože já se přiznám, že jsem o tom nevěděl, takže najednou, když vlastně ty jsi byla taková jako, no ale tohle není všechno a začali jste tancovat a já úplně... Wow, tak to bylo fakt hustý, to jsem ani vůbec nečekal a bylo to úplně, jsem si říkal, že jsem se dostal do nějakého jako high school musical, jo. Že přesně najednou na nějaký ten střih aký. A teď všichni, 3, 4 a jedeme prostě a to, takže to bylo skvělý. Ale já jsem se toho jako fakt obávala, protože u těchto věcí, které se vymyslejí, je vždycky strašně tenká hranice mezi tím, aby to bylo fakt jako super a aby to bylo mega trapný. A jediné, co nás zachránilo, je, že jsme věděli, že to půjde do střižny, že se to nevysílá live a že když to bude mega trapný, tak se to prostě nedá. Ale to bylo jako... To bylo to, co mě uklidňovalo, ale vlastně na to, jak to vzniklo, že jsme se to učili zbytek den předtím a já asi 5 hodin předtím finále a nějak to celé jako kliklo do sebe, že to vlastně... Za mě to bylo fakt dobrý. Mně to přišlo jako skvělá třešnička na dortu, že to bylo takový vtipný prostě na odlehčení a vlastně to bylo přesně nečekaný, neobvyklý, nic takového jsme nikdy nedělali a hrozně hezky se to jako provázalo s tím, co točili srdíčka, že oni tam měli ten svůj klip, který mě přišel úplně skvělej z té vily. Geniální. Ten byl fakt jako geniální, takže to bylo takový vlastně jakoby završení celý té epizody a celý série vlastně a hrozně mě to bavilo. Je to tak, no, je to tak. Já se teda musím přiznat, že když jsem to viděl naživo, možná to byl jako ten větší wow efekt, jo? Že jak jsem to potom viděl v tom díle, tak naživo teda musím říct, že to bylo ještě jako mnohem víc top, že na to koukám a fakt říkám, ty vole, že jsem tam neviděl jedinou chybku v té choreografii, takže to mě přišlo úplně skvělý, ale celkově vlastně, ty už jsi viděla ten finálový díl, jakoby na Vojo, jakože koukala? Jo. Protože za koukala mě... Koukala jsem včera, no. Jo, za mě vlastně jako spousta věcí najednou. Úplně jsem si říkal, tyjo, že třeba co se týče čtení těch slibů, tak vlastně když jsem byl tam, tak jsem si říkal, že suverénně takové, co mě nejvíc jako zasáhlo, co jsem tak nějak nejvíc líbilo, bylo, přišlo mi, že to je taky nejosobnější, tak mě třeba přišel dopis domy a třeba dneska vlastně ten dopis domy úplně jsem jako, vlastně nejen jsem si říkal, tyjo, tak na mě to, jako, to nebylo až tak silný, tak jaký dopis se třeba líbil nejvíc tobě? Jo, to už vypadá, že jim strašně teda nadbíhám, ale Kiki Trabo, prostě mě se strašně líbilo i jako pozorovat, já jsem hrozně jako se soustředila v té epizodě na to, co já jsem neviděla naživo, protože jsem se na to těšila, že jsem chtěla vidět ty výrazy v těch tvářích, ty já jsem naživo neviděla, protože stály proti sobě, neviděla jsem ani jednoho, takže i ty výrazy, jakoby tam vidíš ty emoce, dokážeš v tom číst a bylo to takový vlastně asi nejdojemnější. Je to, jak tam vzpomínali to, pardon, mám strašnou rýmu, už mluvím jak šmoula, a ještě fakt prší, už mám se končit. Ale, je to vidět už tady fakt prší? Ne, vůbec. No. Ale už to... Každopádně vlastně i to, že přesně tam jako vzpomenuli to, že mají vlastně podobný ten osud s těma rodinama, oba vlastně neměli úplně tátu, který by se o ně nějak jako zastoupil tu otcovskou roli, tak vlastně i ta rodina hloubka, do které oni šli v tom dopisu, tak mě tak jako dojela, bylo to takový emotivní. Je to tak. A třeba i ten takhle, my musíme, tohle to asi můžeme říct, protože v úzovkách Kiki předtím, než, ono to tam bylo v tom dílu, ale přece jenom, když jsme tam byli, tak to bylo trošku ještě intenzivnější, že Kiki se v úzovkách trošku jako zhroutila, že na ní fakt bylo vidět, že teda úplně, jo, jako byl tam prostě moment, ale co bylo nejvíc crazy, já jsem doma,
takhle, pojďme si říct, Gabča ta nevěděla z toho finále vůbec nic, jo, to tam furt jenom brečela prostě. Počkej, to jsem přesně chtěla, já jsem to tam hlavně viděla i v tom dílu, jak já jsem byla celou dobu na měko a to jsem takhle nebyla ty předešlý série. Já taky, no. Já nevím, jestli jsem teď společně s tou sérií víc ještě roztáhla jako jeny, prostě, nebo já nevím, ale já tam bolela teda každý 5 minut. No, ale tam byl naprosto jako úplně magical, nebo takový, jsem si říkala, tyhle, to je prostě crazy moment. Kdy vlastně ta Kiki se trošku zhroutila před tím čtení toho dopisu a našla teda jako samozřejmě, nebo ten Trabojí tam podpořil a byl tam hrozně dlouhý moment, kdy oni se jako jenom objímali a ani nemluvili, jenom prostě jako to, ale jak měli na sobě ty porty, jo. Tak vlastně tam byl strašně slyšet ten tluk od toho, ale to bylo, jak vlastně, hele, představ si ten moment, jo, nikdo nechápe, co se děje. Kiki vlastně jakoby je tam v obětí toho Traba. Úplný ticho a do těch repráků, co tam vlastně jsme měli, tak šlo jenom to bití toho srdce a bylo to úplně, že já jsem tam úplně zpěl a říkám. Jo, úplně takhle. Ty jsi ještě tak počít. To je a v té epizodě ještě bylo krásně vidět, tak se jim třásly ty ruce, úplně jak drželi ty papírky, takhle. Jo. No, bylo to strašně emotivní. Jo, ten moment byl jako neskutečný, hlavně jak oni prostě, nikdo z nich absolutně nevnímal to, že my tam sedíme, prostě nikdo. Mm-hmm. To byl jejich svět, jejich bublina v jejich vile a to je na tom experimentu to vlastně jako nejvíc šíle. Souhlasím, no. Je to tak, no, bylo to hodně silný. A jenom jsem chtěla připomenout, že jsem fakt strašně ráda, že vlastně kromě toho, že teda konečně ta epizoda začínala tím finále, tak tohle jsem chtěla každý rok. Já jsem fakt každý rok jsem říkala, proč oni nečtou ty sliby před náma prostě. Mm-hmm. Protože vlastně vždycky to bylo tak, že se to natáčelo den předem bez těch lidí a mělo to vlastně poloviční emoci. I pro ně, podle mě. Jo. A vlastně letos konečně, když jsem zjistila, že budou číst ty sliby a že i ten tanec bude před těma rodinama, před těma divákama, tak mně to přišlo jako, že to posunulo to finále úplně někam jinam. Strašně důležitý. Jo. A umím si úplně vžít do té situace, jako do té nervozity a všeho, protože jako myslím si, že nevím, mě, jako třeba já konkrétně, na nich to úplně tolik vidět, nebo třeba u Jeny možná, tak prostě nějaký lidi fakt mají problém s tím verbálně projevovat ty emoce a najednou, když tam máš jako stoupnout před svoje rodiny, před diváky, víš, že to bude se vás strašný množství lidí a takhle se tam jako otevřít, tak bylo na nich vidět, že jako fakt i Trabo, protože Trabo k nám, my jsme seděli vlastně v úzovkách za ním a na něm bylo i jako celkově, víš, že se jako úplně třáslo, všichni, jedny se úplně klepal hlas, Pavel taky, že jo, tam nejvíc pobavila, jak Pavel vlastně složil takovou jako báseň až vlastně. Skoro, že vlastně ten si s tím dal... Jako Pája mega překvapil teda. To byly slovní obraty, že jsem si říkala teda wow. No. A tam bylo hrozně hezký vlastně, když Pája řekl asi 3 věty a najednou záběr na ty jeho ségry a ty byly jakože... Chápeš to, co ten náš Pavlík tady ze sebe jako vydává za výkon? Prostě ty byly úplně jakože... Tak to bych neřekl, že on jako tohle, no. Takže, no, bylo to hezký, bylo to super. Bylo to bombový, myslím si, že jako fakt s každou sérií to jako... Já prostě hlavně, když sleduju potom i ty zahraniční, mě se ta naše vlastně jako líbí nejvíc, mě přijde jako nejvíc nabombená. A tím to samozřejmě chceme určitě, jak by řekl Trabo, shout out všem, kteří se na Love Islandu podíleli, protože každý jeden člověk je tam potřebný a tak, jak jste to letos vybombili, neskutečný. Přesně tak. Mezi nás, že my jsme byli pokusní králíci první řadě, ale nevadí. I ta byla pro nás kouzelná. Takže... Mě mrzí, že jsem vaše počátky nemohla moderovat já, ale zase možná proto se dokážeme kamarádit. Jo, možná. Jo. Přesně. Stále u ohniště, Petr, koho si vybíráš? No, ne, kdybys nám oznamovala po každý, když nás někdo rozdělil, že bys vlastně ty byla ten člověk, co nám to jako oznamuje, tak možná bychom to měli spojený s tím a možná by... Ano. Jakože, hele, Zory... Zase jako, Zorka. Řežně, už jako asi ne, no. Ale, a já, pojďte na kafe. Nikdy. Ty tam už si přivěz nějakou bombšelku, tak já teda ani náhodou.
Takže hele, všechno je tak, jak má být, to si pojďme přesně říct. Přesně tak, přesně tak. Ale jenom jsem chtěla dodat, že já občas taky si zapnu, že nekoukám většinou na celý ty série, ale jako zajímá mě, jak to dělají v zahraničí. A vlastně vždycky, když si zapnu přesně, ať už to byla Británie nebo teďko poslední Austrálie, co jsem koukala, tak jsem vlastně jakoby zklamaná, že ano. Já čekám, já si říkám, hele, tak dobrý, my jsme jako český, slovenský rybníček, tak pojďme se podívat, jak to dělají ve světě Austrálie, prostě Austrálie. No a pak to zapnu a říkám si, hele, vlastně jako pohodě, je to jako stejný, možná horší. No takhle, pojďme si říct, že rozhodně nikdo ve světě nemá odvahu navlíknout srdíčka do kostýmy z 18. století nebo 17. a začít odehrávat jakoby popelku a podobné věci. Jakože tohleto je rozhodně světový unikát český Love Island, československý. No každopádně. To je světový bizár. rozhodně. No. Sorry, my už tě nebudeme dál zdržovat. Ještě tady uděláme takový trošku jako zhodnocení taky jako jak klasicky znáte, ale samozřejmě na Zorku jsme měli tolik dotazů, který prostě jsme potřebovali vědět a nechceme jí tady zdržovat 3 hodiny. Takže ne, Zory, tak v pohodě, já vás znám, takže teď se to vypne, teď mě pomluvíte a jdem od toho. Ne, počkej, musíme přesně to ne, už tě nebudeme zdržovat a pak. Slyšeli jste to, co řekla? No, takže rozloučíme se tím, že dáme shoutout Zorce a její mámě za to, jak ji vychovala. A moc děkujeme, že i přesto, že vlastně na ostrově máš poslední chvíle, takže je potřeba si je užít, tak jsi našla hodinku času na to tady s náma. Posíláme srdíčka. Přesně, na to s náma všechno probrat a bohužel letos jsme neměli tolik času na sebe na ostrově, jak jsme zvyklí, jak to budeme muset dohnat tady v Čechách. Tak příští rok. Moc děkujeme. Zory, tak si to ještě užijte a moc děkujeme. Děkujeme. Já děkuju, mějte se krásně, pupa. Tak ahoj, čau. Zorka se jde věnovat samozřejmě všem aktivitám na ostrově, který my už bohužel k dispozici nemáme, ale my tady ještě musíme probrat nějaký věci a trošku to porovnat i s naší sérií, protože třeba psaní slibů, dámy a pánové, to není vůbec easy, jo. No nicméně, pojďme teda na začátek dílu, jo. Viděli jsme, že tam byli i Chris s Majkou, Denisa s Krištofem, vítězové předchozích řad, byl tam Bachelor, potom tam byl ten klip, který Gabča absolutně milovala a já musím říct, a to je přesně to, že už je to 4. řada a už jako je prostor dělat vlastně takovýhle vypimpený věcičky, jako byl ten klip, kde vlastně těch pyžamek, že jo, se vzbudili na té vile a tancovali, mě to všechno taky jako mega pozitivní vibe. Mě teda nejvíc pobavil Pavel, jak vylez z té hideaway. Protože takhle, já jakmile vidím Pavla na obraze, tak já jenom čekám. Já čekám, když se něco stane, jo. Takže tady jsem zase čekal, že prostě přijde nějaká jako šílenost, ale nestalo se. Ale mně se to extrémně líbilo, ten klip. To je jako, že to je přesně věc, která mě hrozně mrzí, že my nic takového nemáme. Víš, že takový to, když se jako když třeba si chci připomenout tu naši sérii něčím jako nějakým hezkým záběrem nebo něco, tak já vlastně nic moc nemáme takovýho. A přesně jak mluvíš o tom pájovi. Naše série totiž byla jenom peklo, slzy a brek. Ne, to ne, ale tak prostě, a tak je pochopitelný, že pro všechny to bylo úplně poprvé, pro celý štáb, že jo, nic předtím takovýho nenatáčeli, jako je Love Island, takže prostě to byla obrovská challenge pro ně. A právě o to víc jako hustý pozorovat, kam se to posouvá ten Love Island, ale přesně jak mluvíš o tom pájovi. A prostě, já jsem to říkala i tady, mě prostě tím, jak víme, jaká on je vlastně pro mě taková postavička tím, co vždycky jako řekne, vlastně komická, že to je prostě vždycky jako jednou za čas poznáš nějakého takového člověka, co je tak extrémně vtipný a střílí ty věty a vtípky. Ale prostě mě absolutně nesedí, jak kdyby to, jak on je jako komický, s tím, jak je jako vybombený, jo, prostě. Jo. To je úplně jako masakr, vždycky vyleze jak socha a vždycky střelí nějaký joke, že by to vůbec nějak nejde synchronizovat tady ty věci. Je to tak, no, je to tak. Já jsem se úplně zapomněl Zorky zeptat, jak reagovala, nebo co se říkala v hlavě, když se zeptala Páje, jako co říká na to finále. A on, tohle finále, Zorko, to je jako pořádný steak. Jako, růžovej, ale tak růžovej. Dobře se žvejka. Jo, a pak jste úplně uvědomil, že se, no, takže jsem chtěl říct, že je to úžasný. A to jsme tam umírali všichni v té vile teda. Je to tak. No nicméně potom teda holky odcházejí do wellness a kluci jdou psát dopisy. A teďka jenom je potřeba říct, že
Nevím, kolik na to měli oni času, jo. Možná na to měli třeba celý dopoledne, ale tyjo, to je tak strašně náročná věc. A u nás to bylo o to náročnější, že my jsme na to měli třeba 3/4 hodiny, hodinu, že prostě přiběhli, jak prostě ta první série ještě byla taková hektická všechno, že jo, tohle to tamhle to, tak prostě přiběhli a najednou, hej, a teďka musíte napsat jakoby vyznání lásky. A jako představte si, že ty jako 2 měsíce a všechny ty pocity a emoce musíte dát do nějakého dopisu, který jako bude dávat smysl, nebude to jako úplný paskvil, teď víte, že to prostě budete číst jako před lidma, budete to číst jako před Gáby, že jo, teď, aby to nebylo taky, že tam čteš nějaký blbosti, a on se v hlavě říká, co to meleš, ty vole, prostě jako, že jako, já třeba osobně jsem se na tom chtěl dát hrozně záležet a ještě já miluju slohovky, jo. Jakože když jsem prostě chodil do školy, tak já jsem úplně se v tom vyžíval, jo. Všichni úplně, jo, tyhle, zase musíme tady prostě něco psát, prostě nějaký jako to, a já úplně, jo, úplně. No takže je to hrozně těžký, jako ono, když se do toho člověk dostane, když má takovou tu, se jako v hlavě se to uspořádá, jako odkud, kam se chce dostat, tak pak už se to píše jako líp, ale najednou, když prostě někdo přiběhne a řekne, tak a za půl hodiny tady chci mít prostě sepsaný dopis a musí to být jako musí se toho všichni, totálně se jdu na prdě, ale jakože, ale ty jsi to měl ještě v pohodě, vy jste to jako kluci měli úplně v pohodě, protože vy jste zůstali na té vile, vy jste aspoň byli prostě v tom svým, ale my holky, tak my jsme na to měli reálně půl hodiny a to jsme ještě byli, my jsme byli v té restauraci, kde jsme si prvně vyprávěli, co bude. A hlavně tím, a to je zase, to je znovu opět opakujeme, jak jsme byli první série, nevěděli jsme, co se bude dít, takže já jsem jak když před nás dali ten papír, že máme napsat dopis, tak já, cože, jaký dopis? To je pravda, no. Já říkám, to jste se úplně zbláznil. Tady bylo už vidět, že Trabo prostě, že se na to těšil na tu chvíli, už to prostě věděl, už to asi mohl, už si to už věděl, jak to psát tak trošku, ale já úplně, že vůbec, já jsem tam seděla a říkám, ty vole, já prostě nevím, jak to mám napsat, aby to dávalo smysl a nebylo to trapný, nebylo to až moc přesazený. Hmm. No vůbec se mi ten můj dopis prostě nelíbil, úplně bych ho napsala jinak. Hmm. Ale ty zrovna, tak ten tvůj dopis byl takový masakr, že když ho dočel, tak já, tak to je super. Tak tady rozbalím ty svoji ruličku, která prostě absolutně ti nesá ani pokotníky, protože a doteď si na to pamatuju, co jsi mi tam napsal prostě. Hlavně ty první tři body. Takže to je, no je to jako, už je to fakt o něčem jiným prostě. No ale tohle to je pravda, která mě vlastně nedošla, že my jak jsme vůbec nevěděli, jakoby, jak to finále probíhá, tak přesně o to větší to byl šok, že pak po mě hodili ten papír a byli, a dělej piš, a já, takže teďka vlastně, když oni věděli, že už byli v tom finále, tak už třeba nad tím mohli trošku přemýšlet, že, jako, že věděli, že je čeká to psaní toho dopisu. A to je fakt game changer. No, tak už jako si vlastně mohli říct, jako OK, tak už na tě mohli přemýšlet. No. Schválně, ale napište nám do komentářů, který dopis se vám líbil nejvíc. Protože jak už jsme říkali se Zorkou, tak vlastně, když jsem se na to teďka díval na to finále, tak jsem to vnímal zase úplně jinak, než když jsme tam byli na tom finále. A zajímalo by mě, jako, jaký dopis nejvíc udělal dojem na vás, nebo který vám přišel jako, jako nejhezčí, nebo nejvíc deep. A pak to porovnáme, protože já vlastně jak jsem byl tam, tak jsem to vnímal úplně jinak než teď, no, takže... Jo. Takže ale jako Pavlovi 4-roční období naprosto zabil vlastně, to jak jako vykládal, že to je přesně ono, oni se tam prošli prostě úplně vším a hrozně se mi to jako líbilo tady ty jeho metafory tam a to. Je to tak, no. Hustý. No Gabča, takhle, Gabča, jak tam na tom finále, mohli jste to vidět v dílu, když prostě... Já tam furt. Takhle celou dobu jsem nabila. A já úplně, dneska se mi fakt strašně povedl ten make-up. Fakt strašně, nechci se rozbrečet ještě. To bylo nejlepší, že prostě vždycky záběry na ty diváky při tom finále, že všichni se tak jako smějou, nebo všichni jako je, to je hezký prostě. A Gabs na úplně, takže mi make-up! Protože Gabča prostě furt brečel a i tady prostě. Pavel začal číst dopis a Gabča tady sedí jakoby líčí se u toho a najednou zase, ty vole, už jsem prostě to na mě nevzděl, nevím, co mám prostě a já vůbec nevím, co mi je a furt teď brečím, furt mě něco dojímá, strašný. No, takže ty dopisy byly fakt hezký, je to takové jako, no ale je to náročný, je to strašně... Jako schválně si to zkuste, napsat vašemu partneru, partnerce dopis a pak jenom
pak jenom jako ani bez diváků, nebo takhle, můžete to dělat uprostřed restaurace třeba, jo, kdybyste to chtěli jako vyhnout úplně do extrému, ale prostě to někomu jako koukat se do očí a číst mu to jako face to face, no. Takže mě zajímá, který fakt jako by se nejvíc ten dopis líbil vám. No potom tam probíhala ta rekapitulace těch cest jejich a tady zase otázka na vás, na diváky. Jaká story, teďka nehledě na vítěze, která story vlastně vás bavila nejvíc? Jako, protože přece jenom ta rozmanitost, jak Trabo Kiki, Pavel Sieny, Domy s Danem, každý má tu story úplně jinou, každá je jinak dlouhá, jiný zvraty, tohleto. A tak mě zajímá, která ta cesta, nebo z té finálové trojice, tak kdo se vám vlastně jako... A nemusí to být, jestli jste někomu fandili nebo to, spíš jako co se týče té rozmanitosti, tak co vás bavilo nejvíc. Tady mám tady zase poznámku jenom zeptat se diváků, pomlčka Gáby furt brečí. Takže Gáby stále brečela. No jo, tak prostě to je, ale víš co, je to i strašně způsobený tím, že tím prostě, jak my jsme se tím prošli, tak já fakt pokaždý, když sedím v té vile, tak strašně na mě jde jako nostalgia. I když samozřejmě na ten Love Island jezdíme, tak my ale převážně trávíme čas backstage, že jo, s nima v té vile prostě nejsme. Takže jakmile se tam dostaneš na to finále a zase vidíš ty stejný místa, tak já prostě jdu a vím, jak to ty lidi prožívají. Jenom to tančení potom i to finálový. Prostě je to neuvěřitelný moment. Je to taky ten poslední finálový moment, na tom já už zase brečím! takže je to prostě strašně krásný. Bylo to úplně úžasný, to finále. Fakt, je to tak, ale hlavně i ta nostalgie z toho, že prostě to končí, no, jako asi to ten pocit není úplně přenesitelný, ale přirovnal bych to k tomu, když se prostě vrátíte z tábora, když jste prostě menší a máte takovou tu depku nebo z takového toho jako fakt superovýho víkendu a zase vracíte do té reality. Ale tady to je vlastně jako umocněný úplně tím vším, že jste neměli telefon, kontakt s realitou, s ničím, samozřejmě to trvalo 2 měsíce, bylo to extrémně nabitý. Ale pojďme si říct, jako když jsme u těch příběhů a všeho, co všechno se tam jako stihlo stát za ty 2 měsíce, to je úplně neuvěřitelné. To je úplně jako šílený, no a samotný, no. Já bych to přirovnala k tomu, třeba já mám takovejhle pocit, mám vždycky jako po Vánocích, že jakože po Vánocích a po Novém roce, že je to takový to, že já miluju osobně, já nevím, jak to máte třeba vy, ale já miluju vánoční čas a miluju to, jak prostě je celá rodina pospolu a vlastně řeší se a dějou se jenom jako hezký věci a je to strašně příjemný a odpočinkový čas, kdy prostě člověk jako vypne a neřeší nějaký možná jako starosti a teď prostě najednou je Silvestr a ukončení toho roku a teď prostě ty víš, že chceš být zase o něco lepší a chceš zase dělat víc věcí a máš jako takový nějaký způsobem, že se musíš vrátit do té reality a vlastně to hezký teď skončilo těma Vánocema. Takže takový já třeba s tom mám pocit. Je to tak, je to tak. No, nicméně potom samotné vyhlášení, tak pojďme si říct, že Kiki s Trabem, že vyhráli, tak asi to nikoho z nás extrémně jako nepřekvapilo. Tak nějak jsme to tušili, prostě ta jejich love story tak byla strašně silná a kliklo se to. Je pravda, že tam byli od prvního dne, což taky svým způsobem prostě vždycky tomu páru hraje trošku do karet, ale nic to jako nemění na tom, že oni se prostě našli a ta story je jako neuvěřitelná. Když jsme si dělali srandu, tak taky úplně jsme se rozesmáli tomu, jak Trabo zase vlastně říkal shoutout našim mamkám, shoutout, že je jako geniální. Jak nás vychovali a nejvíc nás pobavilo, jak vlastně proběhlo to vyhlášení, že teda jsou první a Trabo na zorku. Pověz to ještě raz. To bylo boží. Já nevěřím. Pověz to ještě raz a zorka. Trabo a Kiki. Úplně jo. No a nicméně, hele, potom vlastně i v díle už jste mohli vidět, jakým způsobem potom probíhá afterparty, protože Jarda, což byl ten první člověk, který skončil v bazéně, tak okamžitě ho tam naházeli a potom prostě všichni skáčou do bazénu. Takhle, hnedka jak vylezou, tak toho všichni litujeme, protože pojďme si říct, že takhle večer už tam není úplně teplo. Skoro bych řekl, že je tam
i trošku zima. A když jsme pak ještě všichni mokrý, tak, tak je to... Takhle nepříjemný. Už si každý rok vlastně jako bereme oblečení na převlečení. Takhle, protože tak. Prostě už na to jsme připraveni. Já jsem tam letos jsem se teda vyhla. Poprvý jsem se vyhla, což jsem hrozně ráda. Protože tohle je fakt vždycky jako na onemocnění. Hmm. A konec, no, takže tak. Ale hrozně se mi právě líbilo, že i tohle tam letos bylo na tom finále, že tam byl ten vlastně dozvuk toho vyhlášení a že přesně tohle se tam potom děje. Všichni se hážou do bazénu, všichni slaví, všichni prostě jedou k párty. Takže... Je to tak, jako já jsem se tomu nevyhnul, jo. Takže, jo, sprostý slovo. Sprostý slovo, píp. No takže já jsem hlavně rád, protože mě tam samozřejmě hodili i s telefonem a já úplně, protože já jsem z celý té after party, z celého vlastně finále točil vlog a oni mě hodili s tím telefonem do té vody a já úplně no! A teď jsem úplně běžel a říkám, hej, musím vysušit ten telefon, jestli prostě se jako rozbije nebo to a všechny ty videa prostě se smažou nebo už se k ním dostanu, tak prostě. Ale já nechápu, že to je prostě Petrův telefon, je naprosto nesmrtelný. Prostě ty máš na dva, jako, prostě tvůj telefon je nesmrtelný, protože v druhé sérii už ti tam skončil. No, Zbyněk tam, myslím, spadl no, s ním. No, v podstatě pokaždý se koupuji s telefonem. No. Ale že ten telefon ještě žije. Dobrá zpráva je to, že se můžete těšit samozřejmě i na vlog. Takhle, jestli jste viděli ten první vlog Backstage Villy, tak tohle to bude úplně tohle. Next level. Strašně se na to těším a budete ve vlogu bude i to, co všechno tady s náma vlastně prožili výherci soutěže. Moc nechci vidět záběry z afterparty teda. No. A samozřejmě, i když tohle to byla poslední reakce na díl, tak teďka tady budou vycházet rozhovory se všema srdíčkama. A už se na to hrozně těšíme, protože přece jenom my všichni máme ještě pořád spoustu otázek. Spoustu otázek, takže pište nám na Instagramu, pište nám klidně i tady na YouTube, co by vás jako zajímalo, u jakých párů a my to potom všechno zahrneme a všechno to probereme dopodrobna. Teďka mi tady akorát psala Domča, že už prostě se potřebuje vyjádřit, takže jsme na to zvědaví a těšíme se na to. A co bychom ještě řekli? Já bych to strašně jako chtěla ukončit nějak prostě přesně tak, jaký mám pocit z toho finále, že jsem z toho jako dojatá. Já jsem extrémně dojatá i z tohohle celého, co vlastně jste vy tady vlastně vytvořili, protože vždycky jsme byli úplně hotoví z vašich komentářů a je to vlastně jako neskutečný a hrozně nás to baví a hrozně nás to bavilo baví a těšíme se ještě na ty další díly, protože nechceme, aby přesně. I tohle jako ještě skončilo. Takže moc vám za to děkujeme, že jsme si to takhle s váma mohli užít, že jsme to takhle s váma vždycky mohli zdrbnout. Ať už jsme probírali jakoukoliv třeba i nepříjemnou situaci ve vile, prostě berte to všechno hrozně s nadhledem, protože je to přece jenom reality show, kterou všichni jako prožíváme s nima, ale prostě se všema jsme si to užili a vlastně se všema to vždycky prožíváme. No. Je to tak. Hepčík? Hepčík? Bude? Oh! Tak teď mě nová je praskový vínek. Takže je to pravda. Chceme vám všem moc poděkovat. Jste naprosto úžasný. Já jsem hrozně rád, že hlavně po 3 letech vlastně od našeho finále nějakým způsobem jsme s váma mohli zase trávit každý večer. Když to teda vlastně jsme vydávali až ráno, tak každý večer jsme se tak jako pofidérně tady s váma sešli. Pofidérně? Vydalo to... Pofiderně. No, pofiderně divný. Jsem chtěl říct pomyslně, do prdele. Pomyslně, prdela. No, ne, pofiderně. Sakra, tak to, no. Takže vám strašně moc děkujeme. Já úplně si pamatuju na to první storíčko a říkám, dámy a pánové, prostě jdeme na to, chceme vytvořit tu největší Love Island komunitu na YouTube, prostě pojďme si společně povídat a pojďme si říct, že jsme to společně fakt dokázali. Bylo to neskutečný. Fakt jsme si užili úplně každý díl, no. Jako je. Já mě úplně myslím, že to končí zase s každým Love Islandem. Ale to nekončí. Ještě budou rozhovory. Ne, ale ten Love Island ví, že i končí. Jo. Prostě já tenhle pocit mám s každou další sérií. Prostě
je to neskutečný. A fakt jako hrozně, hrozně tady chci vyzvihnout celý ten štáb a celý ten tým prostě, který na tom jako dělá. Přesně tak, přesně tak. A hlavně vás všechny, kdo na to koukáte, protože přesně. Prostě bez vás by to nešlo. Takže vám moc děkujeme. Děkujeme, že nás podporujete. Děkujeme všem našim heroes. Děkujeme všem, kdo koukáte na naše videa. A samozřejmě pro nás je největší odměna vždycky, když nám pošlete nějakou zprávu nebo nějaký feedback, nebo vidíme na stolíčkách, že to video sdílíte, protože to je prostě pro nás v podstatě ta největší odměna, že vás to baví a že nám to dáte vědět. A tak. No. Je to tak. Takže tohle byla poslední reakce na letošní Love Island. Jak už jsme říkali, můžete se tady v následujících dnech těšit na rozhovory s vypadlíkama. To už vlastně ani nejsou vypadlíci. Já bych to přesně řekla, že tohle byla sice naše poslední reakce, ale reakce vlastně jako na díly těch účastníků, který prostě už jsou jako doma. A to bude teprve drámo. To teprve bude ještě. Teď to ještě všechno začne. Víte, jak to je. No? Najednou oni se podívají na to, co tam oni říkají. Ale ostatní, že jo, teďka všichni jsou ještě takový, jako je, prostě tohle z toho, protože neviděli, co se děje ve zpovědnici, ani za jejíma zádama, takže až to všechno dozvědějí, tak se to možná ještě trošku roztočí, no, tak jsme na to zvědaví a těšíme se na to. Každopádně teďka se rozloučíme a vidíme se u dalšího dílu, tak se mějte, čauky, ahoj.